Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Pán ustanovil ještě jiných 72 učedníků, poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít, a řekl jim: ženě sice hojná, ale dělníků málo. Proste proto pána žně, aby poslal dělníky na svou žeň. Jděte, posílám vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec ani mošnu, ani opánky. S nikým se cestou nepozdravujte. Když někde vejdete do domu, napřed řekněte: pokoj tomuto domu. Bude-li tam člověk hodný pokoje, spočine na něm váš pokoj, jinak se vrátí k vám. V tom domě zůstaňte a jeste a píte, co vám dají, protože dělník má právo na svou mzdu. Nepřecházejte z domu do domu. Když přijdete do některého města a přijmu vás tam, jeste, co vám předloží. Uzdravujte tamnější nemocné a říkejte jim: přiblížilo se k vám Boží království. Slyšeli jsme slovo Boží. Drahé sestry a bratři, v čem vlastně spočívá největší význam dvou solunských bratří, svatého Cyrila a svatého Metoděje? Víme přece dobře, že oni nebyli jediní, kteří nám přinesli víru. Byla také tady ta misie, která ovšem hlásala evangelium jazykem nesrozumitelným našim předkům, latinou, a tak vlastně se příliš neujala. Zatímco svatý Cyril a Metoděj na to šli, opravdu můžeme říci, s moudrostí. Oni se na tu svoji misi dobře připravili. Oni nejprve tedy přeložili části písma svatého a bohoslužebné knihy do staroslověnského jazyka a dokonce vytvořili písmo, vlastní písmo, aby mohli tyto texty tedy opravdu zapsat, aby byly zachovány i pro další generace. A takto vyzbrojeni se vydali na Velkou Moravu. Oni znali také tamnější lid, protože údajně také z Velké Moravy pocházeli. Takže oni přicházeli tedy s tím vědomím, že vědí, koho mají před sebou, a hlásali tedy evangelium, hlásali Boží poselství, a lid tedy toto poselství přijal. A tak vlastně křesťanství mohlo zapustit kořeny v naší vlasti a mohlo tedy začít přinášet také ovoce. A proto my se k ním obracíme s velkou vděčností, protože oni nejenom tedy položili základ naší víry, ale také základ naší státnosti, protože oni spolu s vírou přinesli také základy kultury. V současné době se hodně mluví o takzvaných evropských hodnotách, také křesťanských hodnotách, ale často ti lidé, kteří o nich mluví, ani nemají ponětí, o čem vlastně mluví. Jsou to často lidé, kteří s křesťanstvím nemají mnoho společného. A tak je na nás, abychom si uvědomili, co je to vlastně za hodnoty. A můžeme říci, že tyto hodnoty vyrůstají z křesťanských kořenů, těch kořenů, které právě zde
tedy zapustili nebo nechali zapustit svatý Cyril a Metoděj. A tak je na nás, právě na nás, na křesťanech, abychom tyto kořeny opravdu opatrovali a abychom tedy se snažili z nich tedy také čerpat bohatou úrodu pro sebe i pro naše potomky. A tak prosíme o to, aby svatý Cyril a Metoděj byli průvodci našich životů. A vezměme si od nich také tedy to, co oni dokázali, když jsem o tom mluvil, že dokázali přicházet tedy k lidem s tím poselstvím, ale dokázali je předávat srozumitelným způsobem. A to je úkol také pro nás. Jistě nejsme všichni kazatelé, nebo nemáme ty schopnosti, jako měli třeba právě svatý Cyril a Metoděj. Ale každý z nás můžeme předávat ty hodnoty, které jsme sami přijali. A můžeme je předávat opravdu tím srozumitelným způsobem. Ono se totiž nejedná o hodnoty, které by byly nějakým způsobem spojeny jenom s křesťanstvím. Jedná se o univerzální hodnoty lidské, jako je láska, jako je štědrost, jako je laskavost, srdečnost. A jestliže budeme tyto hodnoty opravdu vyznávat a budeme je také umět dávat z celého srdce, tak určitě jimi dokážeme oslovit i lidi, kteří třeba o Kristu nikdy neslyšeli, nebo o něm slyšeli, ale ne věrohodným způsobem, a takže je to svědectví neoslovilo. A můžeme takto vlastně získávat pro Krista naše blížní a můžeme pro ně a máme pro ně získávat celý svět. A tak prosíme o to, aby nám svatý Cyril a Metoděj v tom pomáhali a aby se za nás přimlouvali a abychom se s nimi a se všemi svatými jednou mohli setkat všichni v Božím království. Amen.